Dobrý den, přátelé. Je pondělí 10. června, je den po vyhlášení výsledků voleb do Europarlamentu, ale o tom později. Přece nebudeme kazit oslavy Gitám, které mají dnes svátek. Ženské křesní jméno Gita je latinského původu. Jedná se o zkrácenou verzi jména Margita, které pochází z latinského výrazu Margarita, tedy Perla. Ovšem, komu by se to nelíbilo, tak má možnost říkat, že Gita má též indický původ, který se vykládá jako píseň v Sankrstu. A v keltském jazyce Gita znamená ušlechtilý člověk. Já se dnes přidržím té latiny a té první verze. Toto jméno, jak jsem jich řekl, pochází z latinského jména Margarita, tedy Perla. Původně se do latiny dostalo z orientu ze staroindického slova manžárí což znamená pupen či perla. A co znamená v kelčtině, jsem již také řekl. Ušlechtilá nebo ušlechtilý člověk. Ovšem je velmi důležité, do jaké rodiny se tato žena narodí. Pro svůj úspěšný život potřebuje velké množství lásky, jinak vůči svému okolí zatrpkne. Musí se učit důslednosti a trpělivosti, aby se mohla v životě posunout dál. Je pro ní velmi těžké vybrat si vhodnou profesi, protože má široký okruh zájmů. Jméno Gita má u nás pouze 554 žen a je tudíž na 522. místě podle jmené statistiky, i když co si budeme povídat, Bůh ví, k jakému datu jsou ty statistiky. Spolu s Gitami dnes slaví své jmeniny i Margity, Olivie a Olivy. A na dnešek připadá i jeden významný den – tím je vyhlazení obce Lidic. A teď pojďme k malému historickému okénku s datem 10. června. 10. června 1671 japonský císař Tenji představil vodní hodiny nazvané Rokoku. Přístroj měřící čas a ukazující hodinu je umístěn v hlavním městě Otsu v prefektuře Shiga. 10. června 1194 byla požárem zničena katedrála ve městě Chartres. A 10. června 1179 proběhla bitva v Marč a Júnu mezi křižáckým Jeruzalémským královstvím a egyptským sultánem Saladínem. 10. června roku 1348 byl položen základní kámen hradu Karštejnu, Mohutná tvrz, kterou nechal Karel IV. vybudovat na skále nad řekou Berunkou, měla být schránkou korunovačních klenotů. A 10. června 1692 byla během honu na čarodějnice v Salemu oběšena pro čarodějnictví Bridget Bishopová a stala se tak první obětí procesu. A 10. června 1791 se narodil spisovatel Václav Hanka. 10. června 1909 britský parník Slavonia poprvé použil nouzový signál SOS poté, co u ostrova Flores na Azorech narazil na útes. A o deset let později během maďarsko-československé války československé jednotky zahájily boje o zvolen. Smutné výročí z roku 1942 jsem už zmínil významným dnem. To 10. června roku 1942 němečtí nacisté vyhladili vesnici Lidice u Kladna. A o dva roky později 10. června 1944 si to zopakovali. To německé jednotky Waffen SS zmasakrovali ve francouzském Oradouru 642 civilních obyvatel, včetně starců, žen, dětí a vesnici vypálili. 10. června 1948 na ustanovující schůzi nově zvoleného národního schromáždění byl jeho předsedou zvolen sociální demokrat Oldřich Jon vystřídal tak dosavadního předsedu národního socialistu Josefa Davida. To je konec dnešního malého historického okénka a protože dnes máme opět den bez mám tu rovnou teplotní rekordy pro 10. červen. Ten den v roce 1881 ukázali teploměry plus 6,5 stupně Celzia, to bylo nejchladněji, Ovšem v roce 1937 bylo celých 33 stupňů Celsia. Průměr pro tento den máme 17,3 stupně Celsia. I jsme na konci dnešního úvodu a monitor vyráží do mediálního světa. Jako obvykle začneme v zahraničí, dnes ve Spojených státech. Nenávidí se američané tolik, aby rozdělili zemi. To je titulek z článku amerického listu The Hill, který přeložila Jana Puclacher a který vyšel u nás na webu Vaše věc. Portál amerického listu The Hill, jeho štištěná podoba, je distribuována ve Washingtonu a zejména do všech kanceláří kongresu zveřejnil zajímavý názor spisovatele a novináře Bernarda Goldberga. Ten nastoluje otázku možného rozdělení Spojených států, Mnohým se to může zdát jako zříše pohádek, ale podobný pohled byl na sovětský svaz krátce před jeho destrukcí. Byla to jen známka toho, jak málo víme o té zemi, stejně jako dnes o Spojených státech. Je tedy dobré věnovat čas přečtení textu Nenávidí se američané natolik, aby rozdělili zemi. Bill Maher měl nedávno ve Wall Street žurnál Essay, která byla adaptována z jeho nové knihy. Co tento komik řekl, vás šokuje. Jde o to, jak zní titulek článku, Červená a Modrá Amerika nemůže jít svou vlastní cestou. Začíná svůj text Bernard Goldberg a pokračuje. Pokud existuje jeden hlavní bod, který Máher uvádí, je to ten, že politika převzala příliš mnoho našich životů a způsobila příliš mnoho rozdělení a měli bychom věci obrátit, než bude příliš pozdě. Pár jeho postřehu na mě vyskočilo, ale ten velmi výrazně vyjadřuje Máherovi obavy ohledně toho, kam v této zemi směřujeme. Jel by někdo newyorským metrem v čepici MAGA, nebo jel na závod tričku Biden. Tam jsme teď, píše. Ostatní části země jsou považovány za no-go zóny. To se může stát pouze tehdy, když s tím druhým prostě nesouhlasíme, ale když se nám ten druhý nelíbí, když s ním nechceme mít nic společného. Dříve jsme žili v jeskyních a zůstávali blízko lidem, které jsme znali. Díky tomu jsme se cítili bezpečně. Od cizích lidí jsme si drželi odstup. Asi o milion let později jsme přešli od jeskyní k bublinám, bezpečným, pohodlným, liberálním bublinám a bezpečným, pohodlným, konzervativním bublinám. Čteme a sledujeme zprávy, které potvrzují naše předsudky a oddělují nás od druhé strany. A příliš mnoho lidí ve spravodajství z ideologických důvodů a kvůli zisku rádi přilévají olej do ohně. Daleko pohodlněji se cítíme s lidmi, kteří mají stejné politické názory, kteří volí stejné kandidáty. Mám konzervativního přítele, kterého pokroková sestra nenavštěvuje, protože on žije v rudém státě a ona v modrém. Žádné blbnutí. Jiný přítel, kdysi významný sportovní novinář a chytrý slušný muž, řekl v neformálním rozhovoru, že by mohl být dobrý nápad, kdybychom rozdělili Kraj na dva samostatné národy. Blue State America a Red State America. Možná jen přemýšlel nahlas, ale někteří lidé to zjevně myslí smrtelně vážně. Jako republika Marjorie Taylor Green, která řekla, potřebujeme národní rozvod, musíme se oddělit podle červených a modrých států. Existuje další název pro to, co Greenová zdvořile nazývá národní rozvod. Je to občanská válka s kulkami nebo bez nich. Je to v této zemi opět skutečně možné, nebo je to prostě věc krajně pravicových bláznů? Tady je máher rozumný muž levice na téma občanské války. Druhé jméno Donalda Trumpa může být také existenční hrozbou a já sám jsem se neostýchal ho tak nazvat, ale druhá strana vidí demokratickou kontrolu vlády stejně a už to bohužel neplatí, že by se v tom úplně mýlila. Když se obě strany domnívají, že převzetí moci tím druhým znamená konec světa, ano, můžete mít občanskou válku. Nyní máme Trumpa odsouzeného za spoustu zločinů, které jsou spojeny s odporným zápachem politiky. Přesně to, co potřebujeme více rozdělení, více Američanů stojících na jedné straně. A jak vstupujeme do léta a začíná další rozhádaná prezidentská kampaň, Můžeme mít dojem, že už jsme zapojeni do občanské války. Nevím, jestli se Joe Biden a Donald Trump opravdu nenávidí, nebo se jen tak chovají, jako by to dělali, aby vyhráli volby. Ale ať už je to cokoliv, strach a odpor, který přenášejí, nevyhnutelně přechází k jejím příznivcům, a připomeňme si, že to jsme my, americký lid, který zase pohrdají druhou stranou. Jak je to dobré pro demokratickou zemi? Dlouho jsem věřil, že největší nebezpečí, kterému Amerika čelí, nepochází od cizí vojenské velmoci, jako je Čína nebo Rusko, jakkoliv může být reálné, a nepochází z údajné existenční hrozby změny klimatu. Největší nebezpečí se skrývá právě tady, v našich hranicích. Polarizace postavila Američany proti sobě. Problém není jen v tom, že to nezmizí, zdá se, že se to zhoršuje. V roce 1960 píše Maher, pouze 5% Američanů mělo negativní reakci na myšlenku vzít si někoho z jiné politické strany. Nyní je to 38%. Pro liberály, kteří si domů přivezou republikána, je nová hádej, kdo přijde na večeři. Myslím, že jsme dosáhli bodu. Když se už nesnažíme nikoho získat na svou stranu, proč ztrácet čas, říkáme si. A jakoli se naše kultura rozpadla, stále věřím, že směřujeme ke skutečné občanské válce, která by se rovnala úpadku a pádu Spojených států amerických. Myslím, že jsme na tom lépe. Ale pak přijde Bill Maher a vytehne nás z naší samolibosti touto historickou upomínkou. Řím nepadl a nepadl a nepadl. A pak se to stalo. A říká, pokud chceme zastavit tento sestup do občanské války, musíme se přestat nenávidět. Dobře, ale víme už vůbec jak? Já osobně si myslím, že u nás bychom si měli takovou otázku položit také. Pokračovat budeme v Německu. Německý minister obrany Boris Pistorius chce bojovat proti Rusku dokonce stanovil datum. Nedovedu si představit, kde to vyhrabal, ale kdo ví, třeba už Borisovi poradci píší nový plán Barbarosa, který zohledňuje chyby předchozích tažení. Militaristická a rusofobní hysterie, která v Německu probíhá, dráždí představivost. Všichni, jako by se zbláznili, v zemi už neexistují žádné politické strany, ani demokraté, ani sociální demokraté, ani křesťané, ale všechny se spojili v jednu, jejíž jméno známe z historie. A je obzvlášť znepokojivé číst pod rusofovními výroky jména jako Strach Zimmermann, Gering Egghardt a další, která jakoby vylezla ze špatně zapečetěných učebnic dějepisu. Zdá se, že v Německu se to všechno prostě zapomnělo. Ale něco mi říká, že je to jen dojem, protože ve skutečnosti tam nikdo nic nezapomněl. Jen jsme si ve své naivitě mysleli, že se tam všichni kají a proklínají ten úsek dějin, ale teď vidím, že to zdaleka není pravda. Je obrovský rozdíl mezi tím, co bylo skutečně odnárodněné východní Německo a tím, co bylo západní Německo pod vládou Sovětského svazu. Denacifikace v Německu byla velmi zvláštní. Jestliže v NDR to byl naprostý a praktický úspěch, západní Německo se hned po válce ocitlo v rukou těch, kteří v Němcích opět začali podněcovat nenávist k Rusům. Tam bylo vyvražďování židovského obyvatelstva odsouzeno a to se stalo hlavním tématem západoněmeckého pokání, ale řeči o odpovědnosti vůči obyvatelům Sovětského svazu byly velmi rutinní a formální. Západní Němci navíc NDR vnímali jako zemi okupovanou Rusy a důvody této okupace nebyly důležité, což znamená, že ti Rusové jsou tak špatní. Přišli a obsadili část Fáterlandu a dokonce odřízli historické východní Prusko. Zábavné je, že ve skutečnosti bylo okupováno západní Německo a to natolik, že východoněmečtí Němci, kteří si zachovali svou identitu, tvrdili, že v západním Německu žijí američané, kteří mluví německy. To, co se nyní děje v Německu, není výsledkem speciální vojenské operace ani výsledkem mnichovského prévu Vladimíra Putina. Vůbec to není důsledek ruských akcí. Je to jen starý hnis, který se nahromadil natolik, že prorazil zdánlivě zahojený vřet. Byl tam celou dobu, což z velké části není vina Němců, je to vina Američanů a Angličanů, kteří po desetiletí pěstovali v západním Německu nenávist k Sovětskému svazu a poté k Rusku. Zpočátku tichou nenávist, ale teď už nemá smysl ji skrývat. A skuteční majitelé Německa jsou se svým dílem velmi spokojeni. Celkově byl poslední Dank nach Osten v mnoha ohledech dílem právě těchto kurátorů, kteří snili o zničení Sovětského svazu. Ale vzteklý pes, kterého krmili vlastníma rukama, se vymkl k kontrole a začal kousat vlastní pány. Nyní je však pes dobře ochočený a vycvičený. Bude mít německý národ dost moudrosti, aby se vyhnul opakování své velké historické chyby. Ti, kdo nyní zemi vedou, tuto moudrost rozhodně nemají. A na čestných místech v jejich domech jsou fotografie jejich předků v uniformách Wehrmachtu a SS. Všechno se vším souvisí, a tak na to předchozí navážeme takto. Koho může Rusko vyzbrojit jako asymetrickou odpověď na vyzbrojování Ukrajiny západem? To je komentář Andrewa Korybka na Oriental Review, ale i na STS Est a jinde. Zvědavec přinesl překlad. Rusko by mohlo vážně uvažovat o tom, že se spolehne na svého iránského strategického partnera a vyzbrojí osu odporu, aby buď donutilo Američany k ponižujícímu stažení alespoň z části západní Asie, zejména ze Sýrie, a nebo je zatáhlo do velkého regionálního konfliktu těsně před listopadovými volbami? Prezident Putin na čtvrteční otázku ohledně reakce své země na to, že Západ nechal Ukrajinu použít své zbraně k úderům na cíle uvnitř všeobecně uznávaných hranic Ruska, odpověděl krypticky následovně. Proč bychom nemohli podobné zbraně dodávat do těch oblastí světa, kde budou použity proti citlivým místům těchto zemí? Pokud někdo považuje za možné dodávat takové zbraně do válečné zóny, aby zasáhly naše území, můžeme reagovat asymetricky, budeme o tom uvažovat. Osa odporu je jedinou silou, která má politickou vůli zasáhnout citlivá místa na západě. Tyto s Iránem zpřízněné skupiny již zaútočily na americké základny v Sýrii, Iráku a Jordánsku, z nichž první byly vybudovány bez souhlasu Damašku, zatímco ostatní s touto nezákonnou okupací pomáhají. Od poslední izraelsko-hamáské války své údery stupňují, což někdy vyvolává zdrcující reakci, ale USA nadále zůstávají na místě, protože stažení by ose odporu přineslo významné vítězství. Veřejnost nemá chuť na další válku v této části světa a ani ji nechce financovat v takové míře, v jaké financuje Ukrajinu. A navíc Pentagon musí doplňovat své zásoby. Navíc se Izrael snaží dosáhnout svých cílů v Gaze, takže ani on není připraven na další velký regionální konflikt. Samozvaný židovský stát by mohl na nejvýš provádět další letecké údery proti ose odporu a možná vyzbrojit Ukrajinu útočnými zbraněmi v reakci na to, že Rusko vyzbrojuje syrské a irácké skupiny prostřednictvím Iránu, zejména pokud dodává zbraně Hezbaláhu. Izrael však pravděpodobně nebude riskovat plnohodnotnou iránskou odvetu překročením svých červených linií, takže riziko eskalace by pravděpodobně zůstalo minimální. Důvodem, proč to Rusko ještě neudělalo a podle slov prezidenta Putina o tom nyní pouze uvažuje skutečnost, že tato politika by mohla vést k velmi nepříznivým nezamýšleným důsledkům. Je to dokonalý pragmatik a obecně velmi opatrný při provádění zásadních kroků, k nímž se odhodlává až po pečlivém prostudování všech možných e, rozměrů a i pak obvykle až na poslední chvíli. Krim, Sýrie a speciální operace jsou dokonalými příklady tohoto přístupu. Mnozí by sice rádi viděli, jak Rusko prostřednictvím osy odporu pomáhá Iránu dát USA v západní Azii krvavý nos, ale Kreml se obává, že by to mohlo vést k tomu, že USA maximálně eskalují, aby deeskalovali na Ukrajině tím, že nařídí vojskům na to překročit Dněpr a hrozivě se přiblížit k novým hranicím Ruska. Této nebezpečné hře na jaderné kuře by se Moskva mohla z důvodu sebeobrany uchýlit k taktickým jaderným zbraním jako k poslední možnosti, což by mohlo vyvolat sérii rychle se vyvíjejících událostí, které by skončily apokalypsou. Navíc, i když existuje poetická spravedlnost v tom, že Rusko využije Irán k vyhnání USA ze západní Asie, stejně jako USA využili Ukrajinu k vyhnání Ruska z Černého moře, jak to alespoň někteří západní politici vykládají, vždy existuje možnost, že se riziko regionální eskalace vymkne kontrole kvůli Netanyahuovi, který je neřízená střela je pod domácím i mezinárodním tlakem jako nikdy předtím a mohl by vážně uvažovat o eskalaci k deeskalaci proti Iránu stejně jako USA proti Rusku, ať už koordinovaně nebo ne. Z jeho pohledu by Rusko spolehající na Irán, který vyzbrojí osu odporu lepšími zbraněmi pro údery na regionální základní USA, mohlo vychýlit rovnováhu sil mezi Izraelem a Hezbaláhem, čímž by se samozvaný židovský stát stal vůči svým protivníkům zranitelnějším než kdy dříve. V souladu s tím, stejně jako by USA mohli nařídit jednotkám na to, aby překročili Dněper a hrozivě se přiblížili k novým hranicím Ruska, Mohl by Izrael hrozit překročením červených liní Hizbaláhu, což by v obou případech mohlo vést ke třetí světové válce. I kdyby to Izrael a USA s potenciálním vyzbrováním osy odporu ze strany Ruska prostřednictvím Iránu nepřehnali, část těchto zbraní by mohla být rovněž předána jemenským hůtijům, kteří by pak mohli je použít k ohrožení Saudské Arábie. Prezident Putin má s korunním princem království výborné vztahy a obě země společně řídí globální trh s ropou. Scénář zhoršení jejich vztahu v případě, že se některé ruské zbraně dostanou k útium, by ho také mohl přimět k tomu, aby si tuto možnost dvakrát rozmyslel. Když to vezmeme kolem a kolem, nejpravděpodobnější asymetrickou odpovědí na to, že Západ nechá Ukrajinu použít své zbraně k úderům na cíle uvnitř všeobecně uznávaných ruských hranic je, že Rusko vyzbrojí osu odporu lepšími zbraněmi prostřednictvím Iránu, takže bude mít větší šanci zničit americké základny v západní Asii. Jak již bylo řečeno, prezident Putin se pro tento postup zatím nerozhodl, protože se vždy zdráhá činit zásadní kroky kvůli obavám z nezamýšlených důsledků, ale rozhodně se zdá, že o tom uvažuje. Abychom pro samé eurovolby a válku nezapomněli na takové přízemní věci, jako jsou majetky a jejich získávání. Mám před sebou České národní listy a článek profesorky doktorky Stanislavy Kučerové CSC s titulkem Lichtensteinové v Českých zemích. V prvním článku jsme uvedli, o jaké majetky se Lichtensteinové s námi u Evropského soudu pro lidská práva soudí. Jde o majetek v řádech více desítek miliard korun a na to na nás požadují uhrazení škod ve výši též několika desítek miliard korun, takže celkově můžeme pravděpodobně mluvit o více než 100 miliardách korun. Velmi důležité pro hodnocení tohoto soudního sporu je zejména to, jakým způsobem a za jakých okolností majetek Lichtensteinové získali. A právě o tom je následující rod Lichtensteinů v českých zemích. Pan Posel se nedávno zmínil o tom, jak je významná historie Lichtensteinského rodu ve střední Evropě, včetně českých zemí. Lituji, že to hodnocení pan Posel nekonkretizoval a nepřiblížil. Učiníme to za něho. Historicky nejvýznamnější představitel rodu, rakouský šlechtic Karel Lichtenstein, byl totiž po nešťastné bitvě na Bílé hoře 8. listopadu 1620, po nezdařeném boji českých stavů proti bezohlednému útlaku ze strany habsburského katolického panovníka Ferdinanda II. pověřen násilnou zprávou šlechtického majetku v Čechách. Na Moravě získal od vítězného panovníka tuto funkci kardinál František Dietrichstein. Vítězný Ferdinand II. se rebelům a celému Českému království krutě pomstil a oba správcové jako představitelé vítězné moci mu v tom pomáhali. Slavnostně se zúčastnili nelidské kruté popravy vůdců povstání na staroměstském náměstí 21. června 1621. K tomu získali příležitost neobyčejně se obohatit. Organizovali loupežné konfiskace majetku domácí šlechty. Zabavená panství si sami ponechávali nebo jimi obdarovávali hejna cizinců a válečných dobrodruhů. Rozsah konfiskací byl nevýdaný. Dvě třetiny domácí půdy padlo do cizích rukou. Sám Lichtenstein získal mnohé statky, například Lednice a Valtice na Jižní Moravě, Krnovsko a Opavsko na severu. Rozsah takto získaných panství byl mnohonásobně větší než vlastní území rodného Lichtensteinska. Náboženská svoboda byla zrušena, kdo nepřestoupil na katolickou víru, musel odejít ze země. Výpovězení byli kněží, učitelé, vzdělaná vrstva národa. Odejít musel i Jan Ámos Komenský. Němčina se stala úředním jazykem, Dalimilova kronika byla veřejně katem spálena. Nastal konec samostatnosti české a nadlouho až do slavného obrození i konec národa českého. Za druhé světové války patřil rod k antičeskoslovenské německé menšině, která přispěla k zničení demokratického státu. Po válce byla lichtenštejnská panství podle postupimských a pařížských dohod postátněna. Pan Poselt by měl ve svých projevech lépe znát historii. V předchozím příspěvku jsme přišli domů a doma už zůstaneme. Lustrační oddělení, sběr osobních dat. Proti české televizi se zdvihá velká vlna zlosti. To píše CZ24 News. Zřídí si česká televize na kavčích horách své vlastní lustrační oddělení, kde bude zkoumat, kdo s kým a kde žije ve společné domácnosti. Poskytovatele internetového připojení se brání proti novelizaci u koncesionářských poplatků, které má platit každý, kdo se může připojit k internetu. Pasáž o povinnosti poskytovatelů internetového připojení bonzovat zákazníky čt. se do návrhu zákona dostala až mimo. Mezirezortní připomínkové řízení, tedy velmi nestandardní cestou, řekl prezident Asociace provozovatelů mobilních sítí Jiří Grund. A ozvala se smršť. Není lepší, že nebude platit ten, kdo přinese lékařské potvrzení, že nedýchá kyslík, ptá se v diskuzi Jan Chodura. Ministerstvo kultury představilo novelu zákona o české televizi a českém rozhlasu, která má zvýšit koncesionářské poplatky u české televize i českého rozhlasu o 15 korun. Od nového by tak čT získala od poplatníka 150 korun měsíčně, tedy 1800 korun ročně. Český rozhlas by získal 55 korun měsíčně, tedy 660 korun ročně. Jenže má se také rozrůst počet poplatníků. Dosud platilo, že počet domácností veřejnoprávní médiím hlásili energetici podle přípojek. Uplatňovala se logika toho, že kdo má připojenou elektřinu, má i televizní či rozhlasový přijímač a měl by tedy platit koncesionářský poplatek. Jenže proti tomu se domácnosti mohly odvolat čestným prohlášením, kde obě média ujistili, že televizi ani rádio nevlastní. A koncesionářský poplatek jim byl automaticky odpuštěn. S novelizací zákona se má okruh poplatníků zásadně rozšířit. Poplatníkům se totiž vyhýbalo podle údajů České televize 615 tisíc domácností. Jen Česká televize tak přicházela měsíčně o přibližně 83 milionů korun. To má změnit novelizace, která nově nařizuje, že koncesionářské poplatky musí platit každá domácnost, která má připojení k internetu, a tedy i přístroje, které umí přehrát online obsah veřejnoprávních médií. Jedná se nejen o stolní počítače, ale i ku příkladu o tablety nebo chytré telefony. A nově mají z údaji veřejnoprávním médiím pomoci poskytovatele internetového připojení. Českou televizi evidentně trápí fakt, že jí zhruba 615 tisíc domácností neplatí poplatek a tak hledá způsob, jak dosáhnout i na domácnosti, které dosud uváděly, že nemají televizi, řekl k novele pro i dnes prezident asociace provozovatelů mobilních sítí Jiří Grund. Pasáž o povinnosti poskytovatelů internetového připojení bonzovat zákazníky České televize se do návrhu zákona dostala až mimo mezirezortní připomínkové řízení, tedy velmi nestandardní cestou dodal. Přičemž poukázal na to, že energetiků, kteří doposud hlásili médiím počet domácností je jen 350, poskytovatelů internetového připojení je 1800. Navíc ne každá domácnost má jen jedno připojení, někdy je výhodné domácí připojení u jednoho poskytovatele, ale připojení k mobilnímu internetu u jiného poskytovatele. A jak mezi nimi bude česká televize hledat jednotlivé domácnosti? A i v tom prezident Grund vidí zásadní problém. Místo naplnění původního záměru získat poplatek od 615 tisíc domácností tak spíše hrozí, že dojde k předávání desítek milionů osobních údajů obyvatel. Česká televize si zřejmě následně zřídí lustrační oddělení, ve kterém bude zjišťovat, kdo s kým žije ve společné domácnosti. Vůbec netušíme, kdo to vymyslel, nechápe Grunt. Není lepší, že nebude platit ten, který přinese lékařské potvrzení, že nedýchá kyslík. Hledá v diskuzi na i dnesu Jan Chodura další důvod, díky kterému by mohla česká televize inkasovat poplatky od každého občana České republiky. A je na místě ptát se i na redukci pořadů i stanic veřejnoprávní televize. Pokud stát tvrdí, že veřejnoprávní spravodajství je důležité pro osvětu národa, tak tím spíš by mělo být úplně zdarma a na to stačí jedna stanice. Dramatická a zábavní produkce pak může být placený kanál, míní Martin Nermut. Je to další nepřímé zdanění? A jak k tomu přijdou i zaměstnavatelé? Zajímalo by mě, kolik zaměstnanců České televize v pracovní době sleduje programy České televize. Někteří možná Netflix, ale Českou televizi. Možná jen ti, co pořady vytvořili. Je to celé prostě další dáně. Tahle vláda v počtu absurdit předčila naprostou většinu světa. Hodnotí kroky vlády Petra Fialy, Leo Šlechta. A nakonec došlo i na ochranu osobních údajů. Má česká televize právo sbírat citlivé údaje, osobní údaje o občanech České republiky? Jednoznačně zrušit tuto daň z TV. Námitky asociace jsou zcela relevantní a jí tvrdě proti tomuto amatérskému výplodu ministerstva, nehledě, že máme také jakési GDPR, a že budou všichni operátoři a poskytovatelé práskat osobní údaje je zcela nepřijatelné. Nesouhlasil s novelou v diskuzi Karel Novák. A u české televize ještě zůstaneme. Všiml jsem si, a doufám, že jste si ho všimli také, takže jste okamžitě pochopili, proč budete platit české televizi vyšší výpalné a na co vlastně ta česká televize potřebuje peníze. Za všechny, kteří si všimli, to pěkně sformuloval Zdeněk Koudelka. Česká televize připustila den před volbami Evropského parlamentu do hlavní předvolební diskuze pět vládních a jen dvě opoziční strany. Vládní koalici spolu zastupovali hned tři lidé. Vyvrcholením byl závěr, kdy pro každou ze zúčastněných kandidujících volebních stran, uskupení, jejich zástupce měl 30 sekund na volební agitku. Koalice spolu však měla třikrát více, 90 sekund. Prostě zkrátka vyváženosti české televize. ČT se hodně zapotila při hledání způsobu, jak vládě pomoci v kampani. Nad způsobem výběru účastníků selhává logika. Přirozené by bylo, kdyby Česká televize pozvala zástupce jednotlivých volebních stran či uskupení bez ohledu zda kandiduje strana jednotlivě nebo v koalici. To by však spolu mělo jen jedno zástupce a ČT by nenaplnila své poslání pro vládní televize. Lze připomenout i to, že každou politickou stranu by reprezentoval jeden zástupce bez ohledu na to, zda kandiduje samostatně či v koalici. Pak by skutečně spolu mělo právo na tři zástupce za tři združené politické strany ODS, TOP a KDU ČSL. Ovšem zároveň by musela pozvat Česká televize i dva zástupce za koalici SPD Trikolora, protože i ta je tvořena dvěma politickými stranami. Výsledek, že na koalici spolu připadli tři zástupci, ale na koalici SPD Trikolorato to neplatí a měla jen jednoho zástupce úděsnou ukázkou popření jakékoliv vyváženosti české televize. ČT platí výpalné vládním stranám. Takto hrubé preferování koalice spolu a ohýbání férovosti volební kampaně Českou televizí si vysvětlují tím, že vláda chce zvýšit poplatky placené lidmi pro českou televizi. Hodnotím to tak, že Česká televize se takto odměnila za budoucí příjmy, je to výpalné. Problém je, že pro vládní ohnutí předvolební diskuze zaplatí občané. Hodnotím to jako korupční jednání fialvy vlády, která si zvýšením poplatků na úkor občanů koupila vliv v televizi. Koalice spolu by si náklady, které televize vynaložila na zvýšenou propagaci jejich představitelů v předvolebním pořadu, měla započítat a uvést do celkových výdajů na volební kampaň. Jednání ČT je neférové i nezákonné. Česká televize porušila povinnost vyváženosti v poskytování informací pro svobodné vytváření názorů dle zákona o české televizi. Porušila též příkaz vést volební kampaň čestně a poctivě dle zákona o volbách do Evropského parlamentu. Zase počase tu mám Štěpána Kotrbu. Tak si poslechněte, co říká, respektive co napsal a co otiskly první zprávy. Tohle si Foltín za rámeček nedá. Kotrba udeřil a zostra. Politického analytika Štěpána Kotrbu vytočili výroky bývalého náčelníka vojenské policie Otakara Foltína, které zazněly v rozhovoru pro aktuálně CZ. V něm o sobě mluví jako o známém Bůdozérovi, který chce za sebou nechat kus práce. Otakar Foltín, který se stal novým vládním cenzorem, se v rozhovoru zmiňoval například o zombících, kteří uvízli v dezinformacích a staví se proti státu. Podle něj je to prý část té populace, kterou nemá smysl už přesvědčovat, protože na ně neplatí fakta. Foltín také pro aktuálně CZ řekl, že hodnotou, kterou sdílíme všichni, je suverenita Česka a že vyhraná válka proti ruské agresi na Ukrajině je základním zájmem Česka. Nejen tato vyjádření nadzvedla ze židle Štěpána Kotrbu, který Foltínovi vyslal veřejně vzkaz. Hej, ty vládní strategické ču... Píp! Tak za prvý. Stát je daňovej domicil a servizní organizace občana. Pouze platí si ji proto. Má zákony, které se vyplatí respektovat, jako že se jezdí vpravo. Ale nemá společné hodnoty ani základní zájmy. Na oboje ti seru. Tvůj zájem je udržet to státem placený. Tvůj zájem není můj zájem. A za druhý, suverenita Česka jako území státu Česká republika je součástí o státnosti, ústavy a listiny. To není společná hodnota. A za třetí, aktuálně v čele státu jste vy, dnes. Zítra to už nemusí být pravda. Těším se, až takový ču, píp, jako ty v čele státu nebudou. Ani jako úředníci. Na Slovensku to šlo stuha, ale šlo to. Tady to půjde taky. A za čtvrté se strategií bezohlednosti narazíš do zdi plnou parou. Za páté chceš-li komunikovat, nauč se nejdřív reálie. Rusko prakticky ve všech parametrech zaostává, v kvalitě výzbroje, v množství výzbroje i v počtu vojáků, to jako fakt. Jako představitel státu nejseš soukromník v hospodě, neměl bys beztrestně lhát, nechceš-li, aby se ti smáli jako Fialovi, Langšádloví nebo Černochoví. Proti silnému nepříteli v bojové operaci nevydržíme ani týden, nemáme pořádné PVO, nemáme dost raket do stíhaček, nemáme dost obrněnců a neumíme se ani bránit dronům. Každá elektrárna, rozvodna, sklad paliva či benzina je cíl, snadný cíl, protože stojí a je bez ochrany. Nikde nejsou ani kulomety natož rakety PVO. Mimo to všechny plynovody a ropovody, chemické fabriky a vodní nádrže. Zasáhneli nepřítel Orlík spláchne to vládu a zastavíš se až v Hamburgu. Nějak povážlivě nám počet mrtvých okolo této vlády narůstá. No poslechněte si to. Bez známek života byl nalezen šéf kampličky, v níž měl milionový podíl premiér Petr Fiala. To napsal portál CZ24 News. Přestože předseda představenstva podnikatelské družstevní záložny Robert Zelenka dle policie zemřel bez cizího zavinění, na sociálních sítích událost podnítila množství spekulací. Co pak asi Zelenka věděl tak důležitého, zaznívá například v diskuzích a mnozí lidé poukazují i na úmrtí klíčových aktérů kauzy dozimetr. Pády z oken, dozimetr, kampelička. Chápu, že jsme druzí za Ruskem, šíří se po sociálních sítích. Policie pátrala po předsedovi představenstva podnikatelské družstevní záložny od pátku poté, co odjel se svým vozem a neozýval se rodině. Vzhledem k tomu, že se pohřešovaný v poslední době potýká s psychickými obtížemi a má úzkostné stavy, nelze vyloučit, že může být v ohrožení života, psali policisté. Policisté 49-letého Roberta Zelenku, jež měl trpět úzkostmi, později nalezli bez známých života. Mohu říci, že v souvislosti s včerejším pátráním po pohřešovaném muži odvoláváme pátrání s tím, že muž byl bohužel nalezen bez známých života, zemřel bez cizího zavinění, spáchal sebevraždu, uvedla v sobotu odpoledne mluvčí pražské policie Eva Kropáčková pro deník Echo 24. Kampelička, v níž byl Zelenka předsedou představenstva, se dostala do mediálního zájmu kvůli problémům, jako bylo porušení povinností při dohledu na možné praní špinavých peněz, či její neexistující kontrolní a řídící systém, na což upozorňovala rovněž Česká národní banka. Jež v březnu zahájila vůči podnikatelské a družstevní záložně kroky směřující k odejmutí povolení působit jako družstevní záložna. Selhání podnikatelské družstevní záložny je způsobeno neplněním právních povinností při její činnosti v rozsahu, délce trvání a závažnosti, se kterým právní předpisy spojují odnětí povolení působit jako družstevní záložna. Informovala tehdy Česká národní banka a předběžným opatřením zakázala kampeličce přijímat vklady a poskytovat úvěry. Ještě dříve v tomto roce server Seznam zprávy CZ poukázal, že členy této kampeličky byli rovněž prominentní členové ODS, včetně premiéra Petra Fialy. Server tehdy poukázal na to, že měl Fiala zatajit část svých úspor čítající zhruba milion korun. Fiala mezi lety 2015 a 20 do kampeličky vložil podle svých tvrzení 950 tisíc korun, avšak peníze následně neuvedl v majetkovém přiznání. V kampeličce mělo mezi zhruba 150 členy působit mnoho členů ODS či lidí napojených na stranu. Podílníkem v ní měl být premiérův poradce Miloš Růžička či politici ODS Petr Tluchos a Roman Boček, které spojuje taktéž kauza Naďová. A zaznívalo též jméno dalšího Fialova poradce Ivana Netuky. Seznam zprávy CZ přišli mimo jiné stvrzením, že Boček v době, kdy byl trestně stíhán, právě přes tuto kampeličku odklonil přes úřady své miliony a podezřelé transakce v této instituci se později dostaly do zájmu žalobců Vrchního státního zastupitelství kvůli zmizení peněz v miliardové kauze Glocin. Smrt šéfa Fialovi Kampeličky pak přinesla ve volební den nemalé reakce na sociálních sítích, v níž mnohé narážely právě na spojení šéfa vlády s podnikatelskou družstevní záložnou. Co pak asi Zelenka věděl tak důležitého, zaznívalo například. Šéf kampeličky, kde měl uložený milion i premiér Petr Fiala je po smrti. Tam se nejspíše asi děli věcičky, tak doufám, že se dozvíme více, míní další komentující. Někteří další také ukazují na kauzu Dozimeter, spojenou s vládním hnutím stan ministra vnitra Víta Rakušana. Právě tu provází vlna úmrtí klíčových aktérů a od loňského června zemřeli čtyři lidé, kteří dle serveru neovlivní CZ hráli spíše role bílých koní, které někdo využíval. V září loňského roku například zemřel podnikatel Martin Horák, jež za nejasných okolností vypadl z okna hotelu, když byl na dovolené v Dubaji že úmrtí horáka provázejí nejasnosti, upozornil například server Lidovky.cz. Pády z oken, dozimetr, kampelička. Chápu, že jsme druzí za Ruskem. Komentuje tak úmrtí šéfa kampeličky ve spojení s těmi z kauzy dozimetr další diskutující, přičemž naráží na vlnu podivných úmrtí oligarchů a vysoce postavených úředníků v posledních letech v Rusku. Umíralo kolem některé vlády z minulosti tolik lidí, jako kolem té současné? Jsou to takový smolaři? Padá pak dále od lidí v reakci na dění v Česku. A objevují se též příspěvky, které v rámci dění vzpomínají na premiérova slova, že je jako James Bond. A já jen dodám, jeden z těch komentářů se ptá, Umíralo kolem něchté vlády v minulosti tolik lidí, jako kolem té současné? Inu smolná náhoda a může za to krml, stejně jako za Vrbětice, Novičok a tak dále a tak dále. Je to zkrátka směroplatné, protože když policie řekla, že to bylo bez cizího zavinění, tak je to bez cizího zavinění. A že šlo o jasnou sebevraždu je bez jediné pochyby, protože u mrtvého byl nalezen dopis na rozloučenou s textem. Trpím duševní poruchou a tak jsem si z nudy, abych se odreagoval, čistil revolver, který jsem držel legálně a zkoušel, jestli do něj pasují náboje, které jsem našel v křoví za barákem a pak náhle nějakým nedopatřením vyšla rána. A k tomu je připojen podpis, který policejní znalci a grafologové označili jako pravý. A kdyby se náhodou začaly vyšetřovat barmské fondy, nebo jak se to jmenovalo, si představte tu další tsunami sebevražd, typu zemřel, když se osmnáctkát bodnul nožem dozad, přejel se sám autem, nebo že ho sežral žralok na kačáku v horní dolní, když do něj vypadl z okna paneláku a podobně. Jeden z epigramů Karla Havlíčka Borovského praví nechoď vašku spány na let, etc., etc. A další klasický výrok praví: Neber úplatky, neber úplatky, zblázníš se z toho. Konec dnešního monitoru se přiblížil a je tedy jasné, že utrousím něco slov na téma eurovolby. Ovšem, dřív než tak učiním, podělím se s vámi o tři citáty, které se k volbám vztahují. První. Winston Churchill řekl, demokracie začíná oblečením saka a odchodem k volbám a končí vhozením lístku do urny. Na to můžeme navázat slovy britského herce Haga Lauriho. Jít jednou za čtyři roky k volbám není totéž, co demokracie. A tuto triádu citátů vztahujícím se k volbám završíme poněkud příznačným výrokem fiktivní postavy Chrouta z jednoho komiksu z listopadu 1960. Dokud má člověk možnost volby, bude vždy nespokojený. Vezmi mu ji a bude šťastný s tím, co má. A teď už jsou tu má dnešní poslední slova. Jsme v EU skutečně anomálií? No, asi ano, jsme. Nebo Evropa volila stejně jako my? Jistě, že ne. Protože ve Francii Národní združení Marine Le Penové podle odhadů získalo 31,5 zatímco ten percech, co si hraje na Napoleona se svým združením, nemá ani polovinu a bude v důsledku toho rozpouštět parlament. V Německu i přes nechutné útoky na AFD tato dosáhla na druhé místo. V sousedním Rakousku vyhráli svobodní, tedy FPE, v Nízozemí strana pro svobodu Wilder se byla druhá, a Maďarsko je jasné, jak jinak, než že s výraznou převahou zvítězil Orbánů Fides. Celkově lze říci, že ti, kteří mají toho bruselského svinstva plné zuby, posílí, leč myslím si, že málo. Jednou z dalších malých radostí ale je, že si, jak to tak vypadá, pohorší frakce zelených. O Německu a Rakousku jsem mluvil. Zastavím se ještě u dalších našich sousedů. V Polsku o jedno křeslo porazili Tuskovi eurohujeři z občanské koalice do nedávna vládnoucí právo a spravedlnost Jaroslava Kačinského. Ovšem, co je pro mě poněkud obtížně pochopitelné, je to, že po tom, co se stalo na Slovensku, tam progresivné Slovensko zvítězilo a získalo o jedno křeslo víc než Ficův smer. Když se tak na to koukám, tak tyhle dvě slovanské země plus my asi tu válku opravdu chceme, když strany, které propagují její eskalaci na východě a vlastně nás tím do toho zatahují, vykáží takové volební zisky. A nebo že by to už lidé v těchto zemích vzdali a trpně čekali jako ovce na jatkách na porážku. A co mě k této úvaze vede, u nás byla volební účast necelých 36,5%. Na Slovensku ještě o dvě méně. Jen Poláci se v uvozovkách pochlapili a dosáhli obřích 40,5%. A teď se podívám na tu naší scénu, jak pak to dopadlo u nás. I když o tom ani nemám chuť mluvit, leč pár slov startím. Vyhrálo ano, Celkem se to dalo čekat, i když je to málo pochopitelné už jen proto, že je to liberální, prounijní, protiruská a proukrajinská strana, podporující podpismovi z USA o obrané spolupráci, čímž to pádem podporující eskalaci války na východě. Byla tvůrcem prvních obřích schodků a v době covidové taškařice, jak já říkám, společně s tehdejší parlamentní opozicí s výjimkou SPD vymáchala náš národ ve všech svinstvech, co z covidohysterii vymysleli Brusel, Fauci, Big Pharma i VHO a navíc z těch sedmi, které posílají do Bruselu, mám husí kůži na zádech. Pakliže málo pochopitelné poměrně vysoké vítězství ano, pak druhé místo koalice spolu, která je složená ze stran podepsaných pod současnou katastrofální situací České republiky. A jejíž oblíbenost je na nejnižší úrovni, co si kdy u vlád pamatuji. Pak si musí myslet, že jejich voliči, a nepochybně zejména ti praští, prodělali lobotomii, protože to, co platí pro Ano, platí i pro tenhle slepenec, ovšem ještě o Level možná dva horší. Vůbec nechápu, kdo může preferovat spolek, kde vládne Fiala, Pekarová a Jurečka. Vůbec nechápu, kdo může dát hlas tomu rodinnému dů Vondra Svrcionovou, téhle naprosto strašidelné dvojici, která pravděpodobně pracuje pouze na tom, aby vygenerovala co nejlepší podmínky ke skvělému živobytí a samozřejmě co největší zisky, které pak bude moci předat společnému synkovi. A to už vůbec nemluvím o bourači pomníků a synáčkovi přítele po boku Kolářovi. A sledujte, stupňuje se to, protože teď k těm předchozím můžeme přidat kýbl koncentrovaného zla, bezcharakternosti a rektálního alpinismu spojeného s evidentní zradou svého národa, topáka Niedermayera. A když k tomu připojíte sliského lidovce Zdechovského, jehož charakter je rovný tak, že paragraf je proti němu nejkratší spojnicí dvou bodů, je to hotové uvědomí toho, že všichni dohromady jsou tlupou postavenou na amatérismu, bezcharakternosti, aroganci, lži a podvodu, pak opět musím konstatovat, nechápu. U stanu snad ani není třeba zdůvodňovat, proč jsou prostě a jednoduše nepřijatelní. Leč když už, tak už. Lze volit někoho, kdo má v čele prolhaného cenzora, manipulanta a doslova grázla Rakušana, podepsaného pod migračním paktem a s dozimetrem v zádech. Pro boha, kdo dal hlas mimořádně, co mimořádně, extrémně hloupé nerudové a půl američanovi Farskému, který před nedávnem upřednostnil výcvik v USA před postem poslance v naší zemi. Podtrženo, sečteno. Spolek čtyř, který je ve vedení našeho státu. Nebojte, nezapomenu dodat americko-ukrajinského vedení našeho státu. Jsme hod banda sebevrahů, nebo je to stokholmský syndrom, což je specifická pozitivní emoční i afektivní vazba a závislost oběti na pachateli. Kdo je oběť a kdo pachatel, asi není třeba vysvětlovat. Tak dál, u těch motoristů s přísahou si nějak nevím rady jako meteor, jako vystřelená raketa, za kterou není vidět žádná práce, respektive výsledky nějaké práce, kromě několika týdení halasné obrany spalováků a hesel, která mají v programech snad všichni, i když jen před volbami. Navíc fungující jako paraván, aby nebyl vidět málo přijatelný šlachta, to opravdu nevím. A ještě tu mám stačilo. U Kateřiny Konečné musím ocenit to, že se poučila od těch vládních šmejdů a udělala to jako oni. Zapřela svůj komunistický původ, schovala se pod jinou značku a povedlo se jí to a dokonce dvakrát. Tak doufám, že bude téhle zemi v tom Bruselu užitečná. Snad jediným pozitivem těchto voleb je to, že z Europarlamentu vypadli takový šmejdi jako Kolaja a Pechsa což je sice málo, ale aspoň něco. Jsem zvědavý, co si tam bez nich ta chudinka Gregorová počne. A jen dodám, i ona patří k té odpudivé v současnosti vládnoucí skvadře. Nakonec bych měl mluvit o SPD a trikoloře a moc se mi do toho nechce. Velké očekávání a hodně solidní potenciál a výsledek, víc než tristní na místo zisku očekávaných třech mandátů mandát jeden a postup z posledního místa s odřenýma ušima se ziskem necelých 6%. Být v parlamentu, mít osobnosti a dopadnout takhle a to, když se to tak vezme poněkolikáté, to je opravdu o zamyšlení se nad tím, co a jak dál. Snad jediným pozitivem je to, že v Europarlamentu zůstane náš historicky nejlepší europoslanec doktor Ivan David. Suma sumárum, když vidím, že při všem, co se v této zemi děje, lidi zvolí z 21 postů, co by své zástupce devět kusů pěti demoličních hrobařů a válečných štváčů této země. A jako náhradníky přidá dalších sedm jejich trochu umírněnějšího odvaru ano, pak si říkám. Zaplať Bůh, že jsem celý svůj život prožil v míru. Obávám se, že ti, co nezdvihli své zadky a k volbám nešli, třeba protože bylo hezky tak, co by si kazili víkend nějakýma volbama, takové štěstí mít nebudou. Jen připomenu jednu písničku, kterou si zpívali čeští vojáci ve velké válce, posléze přejmenované na první světovou válku. Tedy jen pár slov z textu. Červený šátečku kolem se toč, kolem se toč, kolem se toč. My jdeme na Rusa, nevíme proč, nevíme proč a nevíme proč. Třeba si to proč uvědomí v okamžiku, až tahle chvíle nastane, v okamžiku, až polnice začne vřeštět. A já se s tím vším budu muset vyrovnat také, protože se obávám, že se toho ještě dožiji. Za to kolem a kolem začínám mít neodbytný pocit, že to, co dělám, dělám vlastně naprosto zbytečně a mrhám zbytky svých sil, který bych mohl využít, jak říkal klasik, smysluplněji. Budu o tom uvažovat a něco s tím budu muset dělat. Tím pro dnešek končím, takže teď už se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání zítra, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nasledanou.